Nová naučná stezka Skřídka Portáše, která začíná v Velhotce a končí v Žalhosticích, byla slavnostně otevřena. Návštěvníci mikroregionu Porta Bohemica se tak při svém putování mohou nově spolehnout na ručně malovaného skřídka, který je provede trasou dlouhou celkem 30 km a prostřednictvím mnohdy zapomenutých pověstí je upozorní na zajímavosti regionu. Stezka je určena zejména rodinám s dětmi. Těch zastavení na té stezce je celkem 16, procházíme 10 obcemi a ta stezka má cirka 30 km délky. Vede všude v podstatě po turistických trasách značených anebo po cykloturistických trasách. Ta stezka je především o pověstech, které se váží k tomuto mikroregionu. Jako doplňkově jsou tam použité informace z historie obcí, přírody, zajímavosti jako z toho regionu a má i zážitkovou část, aby se pobavili i děti. Takže jsou tam různé úkoly, hry, překážková dráha, hledají se tam skryté symboly a podobné zážitky, tak aby ta trasa nebyla jenom o čtení, ale by byla i o nějakém prožitku. Stezka Skřídka Portáše vznikala řadu měsíců a s jejím financováním pomohl i stát. Tento projekt té stezky Skřídka Portáše vznikal celý rok 2014 a částečně i v letošním roce, kdy jsme ho dokončovali, vznikl za přispění dotačního titulu ze Státního zemědělského interplačečního fondu, takže jsme měli dotaci, která nám velmi pomohla to finančně podpořit. A jinak veliká práce byla právě pana inženýra Petra Lišky z Malých Žernosek, který byl takovým otcem tohoto projektu a nutil nás k té spolupráci, abychom vymýšleli ty pověsti, hledali je, připravovali ty podklady, takže on byl takovým tím největším strůjcem, ale obce spolupracovaly, snažili jsme se nalézt to, co se k našemu regionu dotýká, a abychom ho opravdu těm našim občanům a turistům, návštěvníkům co nejvíc přiblížili a ukázali opravdu, co je tady u nás hezké, příjemné a i historicky dostupné. Takže věřím, že se to těm návštěvníkům bude líbit. Že se nová naučná stezka bude líbit, doufá i starostka Libochovan Miroslava Vencláková. Já si myslím, že je velice příjemné pro oživení těch starých pověstí, které už jsou místy i zapomenuty, a je to vhodná příležitost pro výlety, pro rodiny s dětmi, pro naučnou stezku, školáky a podobně. Já si myslím, že ten projekt je velice zdařilý a že by se turistům mohl líbit.